Dobrý den, zdravím všechny u sledování tohoto videa. Dneska vám ukážu historii obchodování za poslední měsíc. Udělal jsem 9,2% zisku. Co je zajímavé, tak poměr zisku vůči ztrátovým obchodům. A to ať po stránce toho samotného zisku nebo ztráty, tak i poměru počtu ziskových a ztrátových obchodů v tom daném měsíci. Já teďka teda nastavím poslední měsíc. Března. Takže vidíte, že těch obchodů nebylo moc udělaných za poslední měsíc, ale tady tohle jsou vlastně ztrátové obchody, takový jakoby větší v tom daném měsíci. A zde ziskový. Je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ziskových obchodů vůči 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vůči 10 obchodům ztrátovým. A všechny byly prováděny v minimálním objemu a zase na zlatě. Nevím v podstatě, jakoby, co k tomu dodat. Zajímavý je ten zisk vůči tím samotným ztrátovým obchodům. V tomhle měsíci to vyšlo opravdu pěkně. A jediné, co bych chtěl dodat, tak asi to, že připravuju, dejme tomu, nějaký kvartální slednutí, abyste měli zase o kousek lepší obraz toho, čeho jde vůbec dosáhnout na Forexu a nějakým způsobem prostě ukázat, jak se dá i využívat to manažerování těch pozic vůči těm ziskům, které prostě přibývají na kontě toho účtu. Takže pokud budete chtít vědět nějaké informace, tak nejlepší je, abyste napsali na e-mail, který máte vlastně ve své e-mailové poště, takže po případě se bez problémů s čímkoliv na mě obraťte. No a já tímto tohle video ukončím. Takže děkuji za pozornost a nashledanou.